Přání dobrého dne přeji. Vítejte na kanále Brainrot Historie. Nečekaně se jedná o kanál, kdy vám budu říkat o historii. Informace sbírám pouze z Wikipedie, jsem líná veš, takže se v mém videu mohou objevovat faktické chyby, na které mě můžete upozornit v komentářích. Dnes se budeme bavit o Americe. Ale pozor, dneska se nebudeme bavit o otroctví. Ani o občanské válce. Ne. Dnes to je o objevování Ameriky. Jako o mně, o Kristofu Kolumbovi. Budeme se bavit o Vikingzích. Ameriku, jak je většině známo, objevili Severané. Avšak ve škole vám pravděpodobně neřekli vše, co se dozvíte zde. Takže si udělejte pohodlí a my jdeme na to. Erik Rudý. Erik se narodil v Norsku okolo roku 950, odkud byl roku 960 vyhoštěn kvůli vraždě, do které se zapletl jeho taťka. Zde se Erik údajně oženil a uspěl Hauklaudu. Jenomže Erik se choval jako hajzl a nevyhnul se vraždě, takže se musel přestěhovat tentokrát na ostrůvek Onyxy v Bigefordu. Odmítám to číst správně. Ani tady se pan Rudý neovládl a kvůli svým zdobným trámům Erik zabil 2 lidi. Byl uznán vinným a roku 982 byl vyhoštěn ze země na 3 roky. Erik věděl, že by to neměl jednoduché po návratu do Norska, po tom, co provedl. A proto se na základě vypravování islandských mořeplavců rozhodl najít zemi zaslíbenou vzdálenou od Islandu asi 500 km západně, kde by si mohl jen tak žít. Sice nebyl první Evropan, který spatřil Grónsko, ale je právoplatně označován za jeho objevitele nebo kolonizátora, chcete-li, protože přistál u jeho břehu jako první. Konkrétně na severovýchodní výběžek ostrova, který je oteplován golfským proudem. Když se po 3 letech vrátil, cca roku 985, propagoval myšlenku kolonizace ostrova. Ale jelikož to byl hajzl, tak všem popisoval Grónsko jako zelenou zemi a vymýšlel si, jak skvělá země se skvělými podmínkami Grónsko je. V té době byl Island relativně přelidněný a byl tu nedostatek dobré půdy. Mnozí sedláci se proto rozhodli odplout s Erikem na zaslíbený ostrov. Z 25 lodí přežilo jen 14 a v Grónsku se nedařilo ječmenu. Navíc tam nebylo mnoho dřeva, takže byl problém vůbec se stavením příbytku. I tak se z nějakého důvodu přidávali další a další kolonisté. Krom objevení Grónska Erik stihl během svého života zplodit 4 děti. Z nich nejslavnější je Leif Erikson, o kterém si povíme něco příště. Nyní vám děkuji za sledování videa. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat odběr, aby vám další video neuniklo. Tohle je ode mě vše a já se s vámi loučím. Naslyšenou.